Už čtvrtý novodobý ročník Neckiády v Novém Bydžově se uskutečnil v sobotu 22. srpna. Na břehu řeky Cidliny pod kostelem svatého Jakuba na Metličanech se sešlo několik desítek diváků, aby zhlédli klání čtyř plavidel. Více k této akci nám pověděl jeden z organizátorů, Filip Schovánek. Poslední Neckiáda, ta starodobá, proběhla v roce 1997. Po 20 letech, v roce 2017, jsme se rozhodli, že Neckiádu obnovíme. Pustili jsme se do toho, letos jsme tady po čtvrté. Lidi se baví, plavidla se tvoří, konstruktéři fungují, je to všechno super. Původní termín letošní Neckiády byl v červnu, bohužel nás hrozil povodňový stupeň. Teďka máme opačný problém, máme pouze 14 cm vody, ale to nám nevadí, zábava trvá. Celou akci hudebně doprovázel americký muzikant Mike Cole. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where it starts. They tell me I'm too young to understand, say I'm caught up in a dream. Life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine by me. Pravidla Neckiády jsou jednoduchá. Každé plavidlo musí obeplout mostní pilíř, aby se mohlo ucházet o hlasy přítomných diváků. Každý divák má dva hlasy. První Neckiáda v Novém Bydžově se konala v polovině 80. let minulého století a jedním ze zakladatelů byl Mirek Tupec. No, když tady Filip před chvilkou hovořil o té historii, tak jsem se skoro leknul, že naráží na můj věk, ale já mu to odpouštím, protože s tím se holt nedá nic dělat. No, jak Neckiáda vznikla? Neckiáda vznikla prakticky velmi, velmi, řekl bych, improvizovaně. Bylo to v době, kdy byl kulturní klub Meka v plné síle, v plné tvůrčí síle, rodily se různé nápady a jeden z těch nápadů byla i tato Neckiáda. Já musím říct, že se to ujalo prakticky od prvního ročníku a hrozně rád vzpomínám na Neckiády za účasti hradeckého televizního štábu v čele s paní redaktorkou Výškovou a neodpustím si tady vzpomenout na paní Zuzanu Kučerovou, která byla velkou, velkou podporovatelkou těchto akcí a na kterou hrozně rád vzpomínám. Její oba dva synové se Neckiád zúčastňovali s různým úspěchem, ale říkám, na paní Kučerovou hrozně rád vzpomínám a bylo to moc hezký. I tried carrying the weight of the world, but I only have two hands. I hope someday I can travel the world, you know, I don't have any plans. Wish that I could stay forever this young, not afraid to close my eyes. Diváci vybrali pořadí plavidel a pořadatelé jim předali věcné ceny. Ocenění byli i konstruktéři za vynikající stroje. A už teď se všichni těší na další ročník, kterého se můžete se svým plavidlem zúčastnit i vy. A jak na všechny ročníky vzpomíná Mirek Tupec. Vždycky to bylo fajnový, vždycky to bylo pro lidi. A to, co děláme pro lidi, tak děláme rádi a myslíme si, že lidi z toho mají i docela radost. A že nás mají taky trošku rádi aspoň. Aspoň si to myslíme, no.